Krojované rozmarínové hody připravila němčická chasa ve spolupráci se sborem dobrovolných hasičů na 18. a 19. srpna. Páteční dopoledne patřilo přípravě máje, o kterou se postarali stárci a stárkové. My tady všichni chystáme němčické rozmarínové hody, na které se všichni těšíme a které tady mají letitou tradici a my se snažíme tu tradici udržovat jak pro nás, tak i pro budoucí generace. V pátek se tady o 11:30 vždycky sejdeme a pomůžeme stárkům nazdobit máju a uklidit postupně hospodu. Na máju se zdobí krepákama. První stárková dává šátek, druhá dává stuhu a třetí stárková dává tři jabka. Pro máju jsme byli v oboře v Němčících a má 22 metrů. Máju stavíme pomocí hydraulické ruky. Není to sice tradiční, ale dbáme radši na bezpečnost než na tradici. Kroje se chystají zhruba měsíc před hodama a chystají ho oblíkačky. Jsou rozděleni 10 stárkové mezi těchto 5 oblíkaček. Jeden kroj trvá nachystat zhruba 11 až 12 hodin. Hody a litání vůbec kolem hodu je vždycky obtížný, ale potom, když se to podaří, tak z toho máme velkou radost. Sobotní program začínal dopoledním pietním aktem, kdy za zvuku státní hymny položili stárci věnec k pomníku spoluobčanů, padlých ve velké světové válce. Téměř u každého domu zahrála kapela písničku, zatímco hospodyně napichovali řízky na šavli a dávali hodové koláče do koše. Obyvatelé Němčic obdrželi od stárku snídku rozmaríny jako pozvánku na hody. V odpoledních hodinách šli první tři stárci za doprovodu tradiční kapely Dubňanka pro své stárkové. Potom se přidali ostatní krojované páry a vydali se společně na plat, kde proběhlo tradiční zavádění. Právě se nacházíme na němčických rozmarinových hodech, které zde mají letitou tradici a probíhá zde zavádění. Příprava hodu je každý rok náročná, jak fyzicky, tak možná i psychicky. Sehnat páry není vždy úplně jednoduchý, protože ne každému se do toho chce. Hlavní je, aby vyšlo počasí a hlavně, aby se lidi bavili. První stárek si nechal zahrát oblíbenou písničku, při které si pořádně nahnul z juchačky. Tak to pokračovalo až k poslednímu páru, po kterém kapela zahrála a páry se postupně dávaly do tance.
Zpestřením hodů se stalo originální taneční vystoupení malých hasičů. V neděli odpoledne bylo po zavádění stárku vyhlášeno zavádění ženatých mužů se svobodnými slečnami. Večer pro změnu zaváděli vdané ženy se svobodnými mládenci. Vesnicí se nesly tóny lidových písniček a hodové juchání do brzkých ranních hodin. Stárci a stárkové děkují všem, kteří se podíleli na přípravě a průběhu němčických hodů, zvláště místnímu sboru dobrovolných hasičů, sponzorům a městu Ivančice. Přestože připravit hody není v dnešní době nic jednoduchého, ty letošní se opět vydařily.